on this one. And we can change text color to visible. Takže čau lidi, vítám vás jako u prvního, vidíte, u prvního videa ze hry Unreal Tournament, nebo Tournament, nevím, jak se to sakra jmenuje, 2004, no dobrý, všichni mi utekli. A tady vidíte Filu, který mě asi za chvíli zabije. No, prostě mě asi za chvíli zabije, z důvodu, který nemusíte vědět. Tohle není možný, já se z těch lagů asi jebnu. Aha, já to opravu. A jedno si to puším. No, uhni. On mě nepřejel. TP povinno. Tipně, hej, dobrý. Dobrý. Počkej, jde to... No, dobrý no. Dělej. Dobrý. Tak vlevo dole jste mohli vidět Filu, jak právě nadává. Ale to je úplně normální. Nic tady není. Škoda. Cípni. Jep, ochl. Tak. No. Mě tahle hra hodně baví. A zapomněl jsem říct, že to je bohužel demo. Unreal Tournament 2004 demo. A já vám dám link ke stažený do popisku videa down. Bum. Cípni. Dobrý, takhle, dobrý. Nebo letím pryč takhle. Dobrý no, milu lagy, že jo. Ty vole, nelaguj. Nesnáším visty. Nesnáším tenhle komp. Nesnáším všechno. Bouchni. Jop. No, 2. A já si vlastně šetřím na nový notebook. Dobrý za 35, ne 25 takhle. Za 25 000. Vím, že je to o něm. A já jsem zkoušel, prostě jsem zkusil jen tak zpeněžení YouTube takhle. A náhodou mi to prostě vyšlo, já nevím, jak jsem to mohl udělat, jo, že mi to prostě to dali, ale prostě mi jako řekli, že to dostanu, ale ještě úplně to není jistý. Ale něco málo o tom jistý je. Takže bych na to takhle šetřil, že byste mi prosím klikali na ty reklamy. A nevím, třeba jednou za 2 hodiny, nebo jednou za den, to je jedno, je to podle vás. A prostě bych si takhle mohl vydělat na ten notebook. Samozřejmě by potom byly mnohem lepší videa, všechno by bylo lepší. A potom bych si za to koupil lepší hry, který bych mohl dát třeba do nějaký soutěže pro vás, anebo bych ji koupil a natáčel bych ji pro vás samozřejmě, tak jako byste třeba chtěli. No takhle. Jestli chcete, tak vám můžu dát ten notebook do popisku videa, který si chci koupit. Je to docela drahý, no, ale dobrý to je. Takže je to dobrý. To od firmy MSI, nejlepší firma na hrající notebooky. Což myslím víte, doufám. Tak, a já si myslím, že už bylo dost řečí o nějakých těch vedlejších věcech. Můžeme se pustit do hry. Možná jsem teď mluvil potichu, si myslím. Tak se to tady neopravím. Tak a teď já jdu. Už se mi to dlouho nelagovalo, což je dobře.
Cipni. Tak já tě přejedu, že jo? Jo, problém. Oh, double kill. Jsou brutality. Tak a já chci teď zničit ten jejich generátor. Wow. Yep. Viděli jste teď tu raketu? To určitě vystřelil Phila. Nebo jinýho neznám. Kdo by tohle použil. Se na něj takhle můžu krásně vystřelit všechny náboje, protože toho mám vážně dost. Podle mě tam je ten Phila. Tam je ten dole, jo, je to Phila. A vypadá to, že už to bude končit. Jo, bum. Tak se ještě užijte ten krásný moment, kdy všechno bouchá, ničí a střílí a bouchá a dobrý. A myslím, že tohle jako první ukázka by mohla stačit. Nebo možná let's play. No, let's play asi ne. A uvidíme se teda u příštího videa, takže zase naschle a Jo, oni tady mají takhle. hej, tak to je hustý. Jda. Tak jako vůbec se mi to tady nezničilo celý. Jo, co je hustý? Já tady to něco dělám s tím Movie Maker, s těma videama, to je úplně bomba. A ty už máš ten Movie Maker live? Ne. A co třeba tam děláš? Počkej. Zkoukám na tutoriál, ne? Víš, že nevíš, s tím jsem dal roadkill. Tím sekačkou? Ne. To je Tím úplně pěkný. hammerem. Ne, tím gigasolita. Ty vole. Jsem ho zamáhal.